Zdravím, já jsem Superkravaťák a dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks a dnes se podíváme na třetí tank v rámci aukce tanků 2023 a tím třetím strojem v pořadí je Mars, neboli také Progetto 46, neboli také prémiový střední italský osmičkový tank. Je to v bledě modrém opravdu to samé, akorát rozdíl je v té kamufláži. Proč je to asi netřeba nějak dlouze představovat, přesto dovolte pár vět, nebo pár souvětí. Proč je to má ten automatický systém nabíjení, to znamená, nemusíte nabíjet celý klip, ale automaticky po každém výstřelu se prostě ten granát doplňuje. Máte tři rány v zásobníku po 240 poškozeních, nevypadá to jako nic moc, ale ono to funguje dobře. 212 penes se základní municí také není žádná velká hitparáda, ale to dělo je celkem přesné a hlavně ten stroj je střední tank a je velmi mobilní ten tank. Takže najíždět do boku nepříteli dozad jde velmi dobře. Doba mezi výstřely 2 sekundy, takže velmi rychle vyprodukujete to poškození. No a tady vidíte to základní nabíjení toho děla. Jde to tedy od toho nejkratšího po to nejdelší, to znamená, když vystřelíte ten první granát, jakoby ten třetí, ale řekněme první, po prvním výstřelu budete mít nejkratší dobu nabíjení, po druhém budete mít o něco delší a když budete nabíjet celý klip, tak samozřejmě jde to nejprve nejdelší doba, pak středně krátká a pak ta nejkratší. Tady to krásně vidíte, kolik já mám aktuální dobu nabíjení, 6,8 sekundy, když vystřelím jeden granát, to znamená, když to budu chtít hrát jako jednoranku, tak je nejvýhodnější vystřelit ten první granát, nabijím 6-8 sekundy bez žrádelka, bez ventilace, takže jenom se 100% posádkou a bratry ve zbrani. Ano, poškození 240 za 6-8 sekundy, není to jako nějaké třeskuté, to opravdu ne, ale tenhle stroj se skutečně hraje na ten případný zásobník anebo na tu jednoranku. V tom je vlastně jeho síla, že má tu mobilitu, má dobré chování děla, zároveň má ten klip a zároveň má tu možnost vystřílet vždy jenom jeden granát nebo dva dle možností. A hlavně to neustále nabíjení. Čas zaměření vidíte, já tady mám 1,97, přesnost 0,3, skutečně na to dělo je spolehnutí. A řekl bych to asi takhle, ten gold, který občas byste řekli, že potřebujete, já s tím Progettem střílím minimálně 259 mm penetrace máte na tom goldu, ale ono už jenom kvůli tomu, abyste přebili ten zásobník i řekněme s tou intuicí, tak prostě se vám to moc nechce a stejně používáte většinou tu standardní munici, což jsou APčka, na goldu máte APCRka. Celkově tenhle ten stroj v sobě skrývá jak tu zábavnost, tak ty výdělky, což je ideální, tohle přesně chcete. Navíc je to stroj, který dokáže ovlivnit hru, patrně jeden tím pádem z nejlepších prémiových tanků ve hře vůbec. A to už je co říct, takže v rámci aukce jej získat je otázka, jak si toho ceníte, jestli nemáte v garáži, jestli něco takového scháníte, případně jestli chcete mít posádky na italská metka. Nicméně i bez toho tenhle ten stroj vydělává pěkně, hlavně je to s ním zábava, to si myslím, že je to nejcennější. Minus 9 stupňů sklopení děla, také super, 20 stupňů zdvih děla, není žádný problém. Víte, že já tady nabijím 24-47 celý ten klip, takže to je opravdu velmi rychlé, někam přejedete jenom a máte v podstatě nabit plný klip a můžete zase pálit. Hápek 1400, no tak nevím, no, nahápkat určitě nebudete hrát, určitě to chce získat si u nepřátelé respekt tím, že nebudete zbytečně ta hápka plýtvat a nechat si je třeba až nakonec. Vidíte, že pancíř tenhle ten stroj nemá, je takový jako papíráček, občas třeba ta věž něco odrazí, ale je to velmi, velmi náhodné, možná ty pásy něco požerou, ale moc bych se na to nespoléhal, určitě vás bolí každý výstřel, který k vám nepřítel pošle. Mobilita už jsem ji zmiňoval, já tady navíc mám turbo, takže v tomhletom setupu, takže já jedu 60 km za hodinu, v základu je to 55, dozadu v základu je to 20 a já tady mám 23, ještě díky polnímu vylepšení. Celkově hýbe se to rychle, otáčí se to rychle, maskování asi na metko to není úplně top best, ale
Zase není to nějak něco, s čím bych měl problém. Dohled v základu 390 metrů, tedy já tady se 100% posádkou bratry ve zbraně, optikou, bez ventilace, bez žrádla, i tak 462 metrů, samozřejmě mám tady ostříží zrak a prostorovou představivost. Spotřební doplňky, samozřejmě spousta z vás, spousta lidíček to hraje se špagetíny, ale i takhle je to v pořádku, to znamená opravárenská sada, lékárnička, automatický hasičák, s tím, že já tady mám munici složenou takto, celkem 55 kusů a není to tak, že by se to nedalo vystřílet, takže na to pozor. Mám tady 12 APC Goldů, slíte 4400, dáváte ránu za 240, což není úplně ekonomické, i proto moc ten gold nestřílím a snažím se třeba trackovat, ale většinou, když najedete někomu do boku, tak byste si s tím měli poradit. Samozřejmě nějaké desítkové obludy, tam to může být problém, to samozřejmě přiznávám. No a úšťovka, ještě dodám, APčka 929 metrů za sekundu, to není úplně hitparáda, APCerka o něco rychlejší, 1250, s tím už se dá hýbat, Hčka, na ty jsem si úplně vykašlal, to si myslím, že není vůbec, to je vůbec prostě k ničemu, vzhledem k té době nabíjení a tak, myslím si, že tím si vůbec nepomůžete. Vybavení už jsem nakousl, že tady mám ventilaci, mám tady turbo, ventilaci tady nemám, mám tady optiku a mám tady stabík, myslím si, že tahle ta sestava je taková jako leopardovská, jste rychlý, ještě rychlejší, přece 60 km za hodinu je to znát, máte optiku na ten dohled, stabík, aby to dělo ještě poslouchalo více, ono když se podíváte, jaké tady vybavení si k tomuhle stroji ještě dát, tak ano, asi si umím představit třeba lepší míření, vylepšený otoční mechanismus, případně ta ventilace, ale to všechno si můžete dát do toho alternativního setupu. Čtyřčlenná posádka, bratři ve zbraně, to je jasné, opravy, maskování, ostříží zrak, prostorová představivost, intuice, no v podstatě, jak vždycky říkám, intuice určitě ano, z toho budete profitovat, tak vlastně u toho projeta, když ji nebudete mít, asi se nic moc nestane, ale takové ty krále bažin a podobně, to asi chcete případně, jestli něco opravdu, tak ne intuici, ale kanonýra na tento stroj, právě proto, jak pálíte jednu za druhou, tak takové ty zápaly a tohle, to je to, co chcete. Ještě se mrkneme na polní vylepšení. Polní vylepšení mám tady zvýšení odolnosti modulů, protože přece jenom ta munice občas to zlobí a vylepšený výhled minus 2% z velikosti kruhu zaměřovače, aby to bylo ještě přesnější a ta přesnost za pohybu si myslím, že je dostačující. Tady už jsem si nedal nic, protože nechtěl jsem ani snížit maskování, které není až tak excelentní, ani jsem nechtěl snížit dobu rychlost couvání, protože pak bych zkrátka byl na tom hůře. No a už jenom díky tomu, že tam mám to turbo. A ještě doplním tenhle ten stroj, jinak tady mám tu pohyblivost a tady mám odolnost. Tenhle ten stroj právě těží z toho, jak je multifunkční. To z něj dělá to zábavné vozítko a určitě i v těch replayích uvidíte, že stojí za to ho mít v garáži. Jdeme na bitvy a rovnou si řekněme, že co vám vyhovuje k projetu, tak to jsou určitě otevřené mapy, takže nějaké takové ty pouštní řeky a podobně. No a tak jsem vybral Himmel. To je přesně to, co nechcete dostat. Ještě jsou to navíc devítky, takže nic moc. Já jsem tady vyjel, no ale co se nestane, samozřejmě spotnuje se tady light, takže rychle zacouvávám, protože Bůh ví, co tam bude vzadu. Může tam být 2.6, objekt 7.4, RHM-ko, případně nějaká ta hevina se tady najde. 50.5 tam bylo spotnuté na začátku, takže také někde se tady bude nacházet. Určitě nechci. No, 2.6 je tedy v uličce smrti, ale i tak. Vy musíte čekat na svou příležitost, ale ona na 99% přijde. No, moje reakce nebyla úplně valná, ještě párkrát nebude, ale v pořádku, nic se neděje. Čas je rozhodně, tenhle ten stroj si umí nastřílet. To, že má tu mobilitu, tak znamená, že vy třeba, i když ta bitva se nevyvíjí dobře pro váš tým, nebo i třeba pro vás, že nemáte moc damage, tak vy si pak dokážete nastřílet. Dělo v akci, jedna rána, druhá rána, light vyřešen, nebezpečný. 500 poškození a vidíte, že já mám nabito ten druhý granát, za těch necelých 7 sekund další a můžu vyjet zase do dalšího boje.
Zrychlení si myslím, že má, proč je to fajnové. Víte, že už to si to tady drandím těch 55. No a když vidím příležitost, jak tamhle trefit třeba to lisko. Jedna rána, druhá rána. Další už nebudu střílet, protože přišlo mi to zbytečné. Za prvé nevím, jestli bych ho trefil. A za další nechtělo se mi nabíjet ještě déle. Tam jsem zkoušel to objekta 7C4, ale přece jenom chvilku to tam bylo zelené, ale nechtěl jsem hlavně dostat ránu za 750 plus. Navíc střílím APčko, že o základní munici, takže ta penetrace tam úplně nebyla ideální. No, ale že bych ještě tu E50, jednu ránu tam dám, jeden nikdy neví, ještě na lisko. Podívejte se, jak to tam krásně na těch 448 metrů zaletělo a další rána a lisko končí. Čtyřikrát jsem ho trefil, víceméně skoro za 1000 hápek jsem ho sundal, nebo 1000 hápek jsem mu ušetřil. A nebo spíš vzal, jak se to vezme. Údes nahoře, 5 sekund do toho nabití toho prvního granátu, čekám, přece jenom. To je to, že vy si říkáte, jestli máte si nabít ten poslední granát nebo ne. Tady se to asi nevyplatilo, měl jsem střílet už ten druhý a bylo by to. Je to 6-1, takže budu muset spěchat, abych tady ještě něco udělal, ale nechci se nechat trefit toto objekta, jeden nikdy neví, můžete dostat munici nebo zahoříte, netušíte. RHM-ko je tady. Má 750 hapek, takže pěkné, ale má tu krátkou trubku, takže zase nebezpečí, že dostanete motor, zápal, co já vím. Čínský bulldog ho tam začne vyplácávat, dám tomu RHM-ku vyřešeno třetí kill. A ještě je tady ten objekt 704, ale toho nestihnu, evidentně bulldog už si pro ně jede. Takže to obracím. Je tu 9-2, ale 7000 hápek podle toho ukazatele, teď už ani ne, 7600,5 je ve hře. Asi to je ještě míň, protože samozřejmě neukazuje to dobře, vidíte, že už je to 5-3, takže už to není moc, ani ne, 5000 damage. Ale díky tomu, že máte tohleto drandítko, tak to jede celkem slušně a vy si můžete na konci dozobnout ještě nějakou tu... Ještě nějaké to poškození, máte ten klip a máte ho právě od toho. Já tady říkám našim, aby nekepovali, že sejmeme všechny. Je to jasné, mám premiák, chci mít víc expu a chci mít hlavně víc kreditů. A to budu mít jedině tak, že to víc nastřílím. Tam mě spotl ten Evánek, no ale jedu si nahoru pro toho údese, ten mě zajímá. Už jenom proto, že nebude tam nikdo dřív než já. Lisko teprve jede za mnou. To mě nepředjede, navíc jede na toho Evana. Já jsem si říkal, jestli to BZ-ko se třeba ještě někde nevrátil, nebo že bych mu jel dozad, ale nakonec půjdu na jistotu, naši už to z druhé strany, ten kopec vyhráli, BZ-ko má navíc málo hápek, takže půjdu na to údese a podívejte se, pěkně tu devítku, jeden zobanec, druhý a třetí jsem dal špatně do pásu, respektive já jsem si říkal, že ho treknu a budu mít z něj alespoň nějakou tu asistenci. Ještě jedna rána bude, stihnu nabít. Stihnu čtvrtý kill, 14-6, 15-6, Evan už je také v garáži. Na Himlu to nakonec skončilo tak, že tankista druhé třídy, bez nějaké další medaile. Skončil jsem čtvrtý na poškození, v devítkách, městská mapa, kde rozhodně pancíř využijete. To není zlé, navíc těsně za tím třetím, respektive druhým. 4 kill, 1029 base expů, takže na base expy dokonce druhý za tím lightem, tak... To také o něčem svědčí. 15 výstřelů, 14 zásahů a 11 průstřelů. Všechno základní munice. Všechno základní munice, která nemá buchví jako pene, ale vidíte, že to jde. Bitva trvala jenom 5 minut a 5 sekund. I tak jsem tam naplácal 2,5 a ještě mám 900 assist. To znamená combine damage nějakých 3400, dejme tomu. Výdělek, mám tady 162 000 čistého. Samozřejmě byly tam zálohy, ještě nějaká mise, ale i tak, když si to odečtete 90 tisíc, takže vám zbyde nějakých 72 tisíc kreditů čistého. To je pěkné. To si myslím, že je hodně pěkné. Plus ta zábava, kdy pořád s tím projektem hledáte ty příležitosti, akce, měníte pozice na mapě, snažíte se jednou někoho trackovat, jednou někoho napadnout do boku, jednou trefovat někoho na dálku. Na lighty si můžete dovolit s tímhle strojem také solidně vyjet, bude to hodně bolet, nechtějí vás potkat. Takže myslím si, že dobrá ukázka toho, co to Projeto dokáže a teď si ukážeme trošku bitvu z jiného ranku.
Takže přesuneme se na tundru. Já jsem tady v pozici top týru, takže 8, 7 a 6 týry jsem tady s vápnem, takže včetně ten tady v podstatě zachrání situaci hned na začátku, nebo velmi pomůže k tomu, abychom kopec vyhráli. Já jsem šel na kopec s tím, že přece Guard, STGčko, to jsou vlastně ty samé tanky, nemají skopení dělat, přece nepůjdou na kopec. No, jak jsem se mýlil. Ta logika vždycky ve vodku no, neplatí, takže STGčko už tady jede, naštěstí mě mysnulo. Ale nečekal jsem, že tady pojede i ten druhý borec a vidíte to oba dva. A to nechcete, to nejsou stroje, které byste chtěli potkat, protože dohromady, že jo, oni vám hodně dají, mají velkou alfu. Ne, děkuji. A takže tady čekám, než tady vyjede to STGčko, naštěstí, nebo ten guard, naštěstí ho zapálím. Chtěl jsem ještě treknout, ale než kráťák zamíří, tak to přiletí další helipopová kometa. Nevadí. Zkouším to dál, ale bohužel ten P-43 ter si tady našel místo. Ono se to nezdá, ale tady máte možnost, nesmíte být až tak vysoko. A ten ter tam má dobrou pozici. Musíte si trošku víc dolů, aby vás nemohl trefovat. Jenže zase tady ten guard nahoře. Dám mu jednu. Naštěstí GV Panther už se něj postaral. A teď tady potřebuji zajet až sem, aby mě netrefil. Přišel jsem tady o, řekněme, větší třetinu hápek. Takže to nepotěší a rozhodně tam nechci dostat od toho ISK. Ta situace tady není nic moc, ale přesto. Počkám si, než mi nebudou věnovat pozornost. Koukám hlavně na to STGčko, které má 960 HP. Škorpion, abych se stáhnul, no to neudělám. Zvlášť když teďka MTčko tady najelo, tak si říkám, no tak teď nebo nikdy. Rozhodím tomu STGčku sandál a uvidíme, co to bude. On nějakou dobu nabíjí, ale udělal to dobře, zajel si tam ještě víc. Ale teď dostal tu další rozhodující ránu, ještě předtím vápnou tam dal jednu a bez toho by to nefungovalo. Takže nechal jsem si dát tu jednu ránu za 372, ale vyřídil jsem tady tu četu. No a teď už můžu konečně tady dělat svoji práci a projeví se ta kvalita toho stroje se vším všudy. Takže nejprv jedna rána, dopnu to ISK, pak ještě tu P43 ter a je to tady vyčištěno. 5-3, teď už tady můžu jenom čekat, než nabíjí, není to dlouho, přece jenom tady ten klip se nabíjí poměrně solidně rychle, i když to DPMko na první pohled není nic moc, tak na to vám to stačí. Tady A43, mohl jsem ještě sekundu počkat, viděli jste, to byla hloupost a nemusel se nabíjet celý klip znova. Určitě tenhle ten stroj o tom, abyste se naučili, že i když vás svrbí prst na spoušti, že musíte více dbát na to, kolik máte granátů, jak dlouho vám bude ještě ten jeden granát se nabíjet a podle toho fungovat. Mně třeba doteď dělá problém, abych to projeto hrál jako jednoranku. Já vám sice řeknu ve videu, že byste to tak měli hrát, když je to potřeba, ale samotnému mě to nejde, kolikrát prostě bych to měl udělat, ale radši tam vystřílím ten klip a pak čučím jak bagr na tvrdou hlínu, že prostě nemám čím střílet, i když bych potřeboval třeba pomoci týmu, nebo bych si mohl dávat nějaké poškození. Tady už nic moc neudělám, takže sjíždím dolů, koukám ještě, jestli si to sučko tady někde nekouká, takže vyjíždím, nechci se tady zabít o ten šutr. Tady krásně to zahraje, podívejte se na to, netrefa na té 3485, pak další netrefa, výborně, ale to není dělem, to je samozřejmě mýma rukama, to vůbec to nepřisuzuji tanku ani omylem. Na druhou stranu ještě je tady kde zasáhnout. Vidíte, že nemám zrovna dvakrát moc nastříleno 1760, to není žádná velká raketa, ale je to 11-3 a už se to blíží ke konci. Jenže má projeto a to je rychlé a vzhledem k tomu, že kolegové jsou tady pomalí nebo kempí, tak já tady mám ještě kde takzvaně zasáhnout. S51, já ji nechci dostřelit, mě vyhovuje, když jí dám hlavně tu jednu ránu za 250, ale pak, když je ta možnost, dám i tu druhou ránu. Přece jenom nenabíjí se to tak dlouho, rychle mám ten druhý granát právě teď a teď už necelých 7 sekund do dalšího nabití. Stejně se potřebuji despotnout před tím VKčkem, trošku ho znervoznit, které je tady za rohem, nesvítilo celou dobu, až před chvilkou se rozsvítilo a měl by být chlapec ještě plný života, takže je to tak, dávám tam jednu za 255, všimněte si, že ty roly nebyly úplně zlé, až na ten jeden za 220, tak jsem měl všechno na damage. Opět chvilku čekám, době se mi ten jeden granát, nechám si dát, bojím se hlavně toho sučka,
VKčko nabíjí rychle, ještě to tam goldí, ale nevadí. Ještě je tam to sučko, no a jak se tak jako děje, tak samozřejmě borec nechce dostat od kravaťáka ani ránu, takže mizí hlavně, aby byl zabit někým jiným, nedá se nic dělat a ještě ta T-52 a tu už tam naši dodělají. Tabulka, opět tankista druhé třídy, je tady velká ráže, všechno jsou to bitvy, které odpovídají plně tomu, co s tím projetem budete zažívat, co budete mít za ty bitvy. Nejsou to žádné hyper epic bitvy, nechci to dávat ani do těch first look videí, ani do recenzí, protože tam to podle mého nepatří, každý samozřejmě si o tom může myslet své. Nic, velká ráže znamená první na poškození 3127 damage, 5 kg, 1252 base expu, vidíte, že ty nároky u projeta jsou docela solidní, 1252 base expu a mám jenom druhou třídu. Takže skutečně musíte s tímhle tím strojem se velmi solidně otáčet. A vidíte, že nastřelil jsem to i přesto, že na začátku nebo v průběhu bitvy to vůbec nevypadalo nějak moc slavně. Vápnisko skončil čtvrtý pak na damage. 18 výstřelů, 15 zásahů, 15 průstřelů, takže v takovém matchmakingu, co jsem trefil, to jsem probil. To je přesně o čem jsem mluvil. Vám prostě zkrátka u tohohle stroje nějak nevadí ta penetrace, která není buchví jaká. Když víte, že ho probijete, tak můžete střílet zepředu, mířit. A když víte, že ho neprobijete, máte mobilitu na to, abyste nali nepříteli do boku. Výdělek 168 000 kreditů čistého, když odečteme zálohy tak a bojové platby, tak to máme minus kolik? Minus 80, to znamená, jsem na nějakých 88 000 kreditech za 6 minut a 29 sekund. 88 tisíc kreditů čistého. Ještě víc, vlastně by to bylo skoro 90. Takže to je vizitka tohohle stroje. Projeto 46, Mars, jak to chcete nazývat. Za mě velmi dobrý prémiák, velmi dobré metko, velmi dobré vozítko. Je to zábavné, je to kvalitní a ještě to vydělává. Co chcete od prémiového vozidla více? Samozřejmě je škoda, že je to Ital, že to není Němec, že to není Rus, že to není Amík, že nemáte těch strojů víc, které byste mohli vybavit dobrou posádku, že jsou to v úzovkách jenom Italové. Nedá se nic dělat, ale tenhle ten špagetíny za to opravdu stojí, takže pokud nemáte Projeto 46 v garáži, tak to by byla škoda se o to připravit. Myslím si, že tenhle stroj nakonec může sedět i lidem, kteří nejprve říkají, že nemají rádi zásobníkové tanky, protože tohle je takový jako, vy to můžete hrát jako jednoranku a vůbec nic se nestane. Je to solidní jednoranka. A když potřebujete, můžete to hrát jako zásobník. Tohle to všechno, ten mix dělá z tohle stroje opravdu velmi dobrý prémiák, jeden z nejlepších. Jestli je nejlepší vůbec prémiák ve hře, tak jeden z nejlepších určitě. To je všechno z tohle videa. First look je za námi. Udělali jste si doufám obrázek. Pokud se vám video líbilo, můžete zanechat like nebo zazdílet, případně dát odběr mému kanálu, jako vždy, ideálně se zvonkem. A stejně tak, jako u těch předchozích first look videí k aukčním tankům, můžete napsat do komentářů, co vy a Mars lomeno Projeto 46, jestli se vám ten story líbí, jestli jste přihazovali, budete přihazovat, nebo zkrátka, jestli jej úspěšně hrajete v garáži, z garáže na publiku, samozřejmě záleží, kdy se na to video díváte. Dobrá, to je všechno, díky moc za pozornost, mějte se a já se budu těšit u dalších podobných first look videí a samozřejmě recenzí, replayů či návodů z vodka.